Orgasmus. Něco k tomu říkejte, aby jsme věděli, kde se to stalo, v kterých paščích. Vyhoní pumpu, vole. Hoši, už mě nestíháte, ty vole, už vám to vadne. Asi kurva. Kolik vám to zatopit pičoviny? Musíš jako mluvit. Pojďte se přiorientovat na jiný sport. Já nevím, ty kola na zbět, vole, ponesem to taky. Hoši, Nestačenko, jak to je autobus, hoši. nepřestávejte, Ale kurva, ty tam nejede furt, ale. nebo nedosáhnete naplnění. Jezdil do 5 hodin, vole, kolik? Ty vole, 6:30, hoši. Pičo. My ještě přijedeme se světlama. Kurva, už mám anal do krvava, vole. Jo? Určitě jsem si ty slípy mrnul potom. Kolik tam má být? To je jedna dost počkej. To pak šáhne. 12 atmosfér v Galuskách. Ne, to říkám nechci, vole. Říkám v Galuskách, tak to není Galuska, tak půlka, vole. Já bych radši ještě, dívej to. Bomba. Dobré. Ty vole, tam nechal půl svého dnešní spotřeby kalorií z té restaurace v těch prašilech, ty vole. Polovinu kalorií na kole, polovinu kupování. Ještě já si vyskočím, jestli moje už mi tu. Jarek. To je nějaká moja, to tam možná nafuká, že ale říkám, že to takový. To musí dělat, to tam nemá moc. Takže teda asi nebe to všechno otevřené, že? Musíte polepit ty duše, co jste dneska proďuravili pořádně.